Myslela si, že je to jen nějaký schudlý americký cestovatel, ale když přijel v limuzíně, aby jí vyznal lásku, její svět se obrátil vzhůru nohama. Promiňte, ozval se neznámý hlas, tichý, ale zřetelný, s americkým přízvukem. Anna zvedla oči od účetní knihy, pero zastavené v půli slova. Slunce už zapadalo za útesy a vrhalo dlouhé stíny přes malou dřevěnou verandu jejího penzionu u moře. Muž, který stál u její branky, sem vůbec nezapadal. Zaprášené džíny, potrhaný batoh přehozený přes rameno a džínová bunda vyšisovaná častým nošením. Vypadal, jako by několik dní nespal. Omlouvám se, že obtěžuji, řekl a opatrně se přiblížil. Ztratil jsem peněženku, cestoval jsem po Evropě a ztratil jsem kontakt se svou skupinou. Anna přimhouřila oči, okamžitě ve střehu. A skončil jste zrovna tady, v rybářské vesnici, kde není nádraží, žádné přímé autobusové spoje a v tuhle dobu sem žádní turisté nejezdí? Muž zvedl obě ruce a napůl se usmál. To je na dlouhé povídání. To určitě, vstala a založila si ruce na prsou. Co chcete? Jen místo na přespání na 1 noc, odpověděl. Odpíšu si to, uklidím podlahy, něco opravím, potřebuju jen střechu nad hlavou do rána. Anna se rozhlédla kolem. Městečko bylo malé, tiché a poslední, co potřebovala, byly problémy. Když naposledy uvěřila cizinci, který prý potřeboval jen nocleh, skončila tím, že s koštětem vyháněla opilce ze spíže. Máme plno, odsekla. Na ceduli máte volné pokoje, pozvedl obočí. Ne pro tuláky bez dokladů a s dojemným příběhem. Zamrkal a pomalu přikývl. Chápu, omlouvám se, že jsem vás obtěžoval. Otočil se na patě a bez protestů odešel směrem k pěšině vedoucí k útesům. Anna ho chvíli sledovala. Srdce zocelené zkušenostmi a pak se vrátila dovnitř. Znovu ho spatřila až o 2 hodiny později, když se zvedl vítr a déšť bičoval pobřeží v hustých proudech. Skrz okno zahlédla jeho siluetu, schrbenou na dřevěné lavičce pod jejím přístřeškem, s bundou těsně obtočenou kolem těla a hlavou sklopenou proti bouři. Do háje, zaklela tiše, popadla ručník a otevřela dveře. Hej? Muž vzhlédl, tvář bledá, rty namodralé zimou. Anna si těžce povzdechla. Pojď dovnitř, než se utopíš. U krbu se sušil, zatímco ona v kuchyni vařila čaj a celou dobu si pro sebe bručela. Přinesla mu kouřící hrnek a postavila ho na stůl, aniž by se na něj podívala. Děkuju, řekl tiše. Neděkuj mi, odsekla. Spíš ve skladu. Na nic nesahej, nic neukradni. A nemysli si, že bych nezavolala policii, kdyby se zkusil nějakou hloupost. Usmál se, i když nechtěl. Rozumíš? Letmo na něj pohlédla. Jak se jmenuješ? James? To je všechno, co mi zatím řekneš, pokrčil rameny. Zbytek si zasloužím. Do rána déšť ustal a s ním i většina Aniny podrážděnosti. James vstal brzy, uklidil společenskou místnost, aniž by ho o to někdo žádal, a dokonce naštípal dřevo na oheň. Našla ho, jak skládá polena u kůlny, s ručníkem přehozeným přes rameno a ještě mokrými vlasy. Nebojíš se práce, uznala. Ani trochu, odpověděl. Vlastně se moc věcí nebojím, možná jen koček, ty jsou zákeřné. Ušklíbla se. Zůstal ještě 1 noc, pak další. Každý den opravil něco, co už dlouho zůstávalo rozbité. Kapající kohoutky, vrzající schody, prasklé okno ve 4. Vařil jim jednoduchá jídla. A i když o sobě moc nemluvil, poslouchal, když mluvila ona. Bylo zvláštní mít někoho na blízku. 2 roky od smrti matky vedla Anna penzion sama, odmítala nabídky firem na koupy a nechtěla ze svého domova udělat další předražený rezort. Nedůvěřovala jen tak někomu. Ne po tom, co se stalo s Markem. Ale James byl jiný. Pořád mu ještě úplně nevěřila. Ale všimla si, že nikdy o nic nepožádal. Ani když měl promočené boty, ani když měl ruce rozedřené od kladiva. Nikdy nepřekračoval hranice, nikdy se nevyptával na její život. Prostě tu tiše byl, jako by měl všechen čas světa počkat, až se o něm rozhodne. Jednoho večera, když seděli na zadní verandě a sledovali, jak se vlny tříští o útesy, James prolomil ticho. Děkuju, řekl. Za co? Za to, že jsi mě nenechala venku v dešti. Anna na něj pohlédla. Málem jsem to udělala. Usmál se. Jo, ale neudělala. Neodpověděla, ale v hrudi jí něco hřejivě zahořelo. Možná to bylo světlo skrbu, možná to byl ten jeho pohled na moře. Jakoby v něm slyšel tajemství, která nikdo jiný neslyší. Možná to bylo tím, že na něj začala ráno čekat, aniž by si to uvědomila. Ať už to bylo cokoliv, bylo to nebezpečné a na nebezpečí ještě nebyla připravená. Dny se ustálily v jakýsi rytmus, nerovnoměrný, nepředvídatelný, ale zvláštně uklidňující. Anna vedla svůj penzion jako kapitán loď na moři, efektivně, disciplinovaně, bez zbytečných řečí.
Každý ručník složený do přesného čtverce, každá rezervace zapsaná a barevně označená. Snídaně v 7:30 přesně. Bez výjimek. James naproti tomu proplouval dny jako list unášený větrem. Bosý se toulal zahradou, při zametání verandy si pobrukoval staré rockové balady a měl neuvěřitelný talent navazovat rozhovory s několika hosty, kteří se v mimosezóně odvážili přijet. Ty při práci vždycky pískáš, zeptala se Anna jednoho rána. Ruce založené na prsou, když ho sledovala, jak myje přední okna. Samozřejmě špatnou stranou stěrky. James se otočil s úsměvem. Jen když mám dobrou náladu. Zvedla obočí. Jsi tu 2 týdny, děláš podřadnou práci, bydlíš ve skladu. Z čeho máš takovou radost? Pokrčil rameny. Svítí slunce, mám střechu nad hlavou, kafe zadarmo. To je víc, než má většina lidí. S tou logikou se nedalo hádat, ale přesto jí to rozčilovalo. Jeho neustálý optimismus, schopnost setřást ze sebe tíhu života, jako by to nic nebylo. Do jejího pečlivě uspořádaného světa nepatřil a přesto se k odchodu neměl. Proč si tu pořád? Zeptala se jednoho večera, když spolu zamykali pension. James naklonil hlavu. Chceš, abych odešel? Anna zaváhala. To jsem neřekla. Usmál se. No, jsem tu pořád, protože se mi tu líbí. Je tu klid, ticho, moře je nádherné. Vaříš dobrou polévku, protočila oči. To sotva stačí jako důvod. Já zůstával i kvůli menším věcem. Nevěděla, co tím myslí a on to dál nerozváděl. James o své minulosti nikdy nemluvil, ani jednou. Vtipkoval, naslouchal, pracoval pilně. Ale když se řeč stočila na osobní věci, vždycky to obratně obešel, jako zkušený tanečník. Anna naopak držela všechno v sobě. Nebyla chladná, ne tak docela, ale kolem ní stála ocelová zeď, skrz kterou James nedokázal nahlédnout. Bylo jasné, že byla zraněná. Každý to poznal. Podle toho, jak sebou trhla při komplimentu, jak stuhla, když se k ní přiblížil. Jedno odpoledne, když spolu natírali plot, se James nenuceně zeptal, tak kdo ti zlomil srdce? Anna neodpověděla, jen mu podala štětec a odešla. Později večer našel na dveřích přilepený vzkaz. Neptej se na otázky. Na jejichž odpovědi nejsi připravený. Usmál se a už to nikdy nezmínil. Navzdory jejich rozdílům, nebo možná právě kvůli nim, se mezi nimi občas vkradly nečekané chvíle. Tiché, nenápadné okamžiky, které Anu zaskočily. Jako tehdy, když ho našla v kuchyni, jak se snaží upéct banánový chléb a omylem zaměnil sůl za cukr. Poprvé po měsících se rozesmála nahlas. Nebo ta noc, kdy během bouřky vypadl proud a on rozestavil po jídelně svíčky a vyprávěl strašidelné historky s přehnaným jižanským přízvukem, až se smála tak, že jí tekly slzy. A pak bylo ráno, kdy zaspala, něco, co se jí nikdy nestávalo, a probudila se do vůně hotové snídaně, umytého nádobí a čerstvé kávy. Ztrácíš formu, poškádlil ji James, když se potácela do kuchyně. Myslel jsem, že jsi nějaký ninja pohostinnosti. Nezvykej si na to, zamumlala, ale tváře jí zčervenaly. Nerozuměla tomu propojení, té podprahové vlně tepla, která mezi nimi zůstávala i v uštěpačných poznámkách a tichu. Byl to chaos v jejím dokonale zvládnutém světě, ale nějak se ten dům nezdál prázdný, když v něm byl on. Přesto si ho držela od těla, neptala se na telefon, který jednou viděla, jak zamyká do zásuvky. Nechtěla vědět, jak někdo, kdo tvrdí, že je bez peněz, mluví plynně francouzsky s turistou nebo opraví pokažený kávovar jako profesionál. Neptala se, proč se vyhýbá městu, proč nikdy nechodí dál než ke skalám, nebo proč někdy zírá na moře, jako by ho volalo domů, a on jí to nikdy nenabídl vysvětlit. Ať už je pronásledovali jacíkoliv duchové, tančili tiše mezi zdymi toho penzionu. Prozatím to stačilo, ale oba někde uvnitř věděli, že ten klid nebude trvat věčně. Tu noc vítr vil jako divoké zvíře. Třásl okenicemi a s takovou zuřivostí tříštil vlny o skály, až se zdálo, že se otřásají samotné základy domu. Anna stála u zadních dveří, pláštěnku pevně utaženou kolem sebe a hleděla do bouře. Starý sklad u okraje pozemku vydával celý večer podivné zvuky. Dřív to šla zkontrolovat, ale teď jí něco nutilo jít tam. Instinkt nebo zvyk nevěděla. Popadla baterku a vyšla do deště. Vítr jí málem vytrhl dveře z ruky. Prodrala se ven, boty čvachtaly v promočené hlíně, džíny jí promokly během pár vteřin. James nabízel, že to zkontroluje, ale odbyla ho. To zvládnu, řekla. To říkala vždycky. Déšť jí šlehal do obličeje, když se klouzala po mokré stezce ke skladu. Paprsek baterky poskakoval v porivech větru. Volný kámen si nevšimla. Noha jí podjela, podklouzla jí půda pod nohama a v mžiku padala, klouzala po svahu ke kraji útesu. Baterka jí vylétla z ruky. Zakřičela, ale vítr jí vzal hlas.
Zoufale se snažila zachytit mokré trávy, nehty ryla do bláta, ale gravitace byla silnější. Narazila tvrdě do římsy pár metrů níž a vykřikla bolestí. Kotník se jí zkroutil pod tělem a nemohla se pohnout. Déšť jí stékal po tváři. Moře hučelo hned pod ní. A pak kroky. Rychlé, těžké. Anna, Jamesy, tady dole, zavolala chraplavě. O vteřinu později zahlédla jeho tvář nad okrajem útesu, promočenou a vyděšenou. Vydrž, jdu dolů! Neblázni, vykřikla, spadneš taky. Ale neposlouchal ji. Sjížděl po stejné stezce jako ona, obratně se vyhýbal kamenům, bundu použil, aby se zapřel o strom. Když k ní dorazil, klekl si vedle ní. Jsi zraněná? Kotník, vydechla. Nemůžu s ním hnout. Ani na vteřinu nezaváhal. Jednou rukou ji podepřel za zády, druhou pod koleny. Opatrně ji zvedl, zuby zatnuté bolestí, jak mu její váha tahala za ruku. Okamžitě si všimla krve. Krvácíš, zašeptala. Na předloktí měl hlubokou odřeninu, z níž v dešti stékala rudá krev. To nic není, zamumlal. Hlavně, ať tě dostanu odsud. Krok za krokem ji nesl zpátky do svahu, jednou mu podjela noha, ale nikdy nespadl, nikdy ji nepustil. Když dorazili k penzionu, kopl do dveří a vnesl ji dovnitř. Jemně ji položil na gauč u krbu. Třásla se, promočená až na kost. Popadl deky, ručníky, cokoliv našel. V polospánku ho sledovala, jak jí balí, jako by byla z porcelánu. Měla si mě nechat zkontrolovat ten sklad, řekl tiše a jemně jí osušil tvář. Otevřela ústa, že odpoví, ale místo toho se jí zlomil hlas a začala plakat. Velké tiché slzy jí stékaly po tvářích a mísily se s dešťovou vodou. Stuhl. Ano, naklonila se k němu. Zabořila tvář do jeho ramene a pevně ho objala. Myslela jsem, že umřu, zašeptala. Okamžitě jí sevřel v náručí silně a hřejivě. Držím tě, jsi v pořádku, držím tě. Zůstali tak dlouho. Bouře venku stále zuřila, ale v místnosti ji tlumil tlukot dvou srdcí. Něco se změnilo. Ne polibkem, nevyznáním, ne dramatickým gestem, ale pádem, záchranou a syrovým, upřímným obětím. Anna se neodtáhla a James ji nepustil. To ráno byl penzion nezvykle tichý. Poslední víkendoví hosté odjeli brzy a venku už vítr utichl do tichého šumu. Anna bloudila chodbou s hrnkem kávy v ruce, uklidněná tichem, dokud nezaslechla hlas, známý, ale tlumený, naléhavý, přicházející ze zahrady. Zastavila se u otevřeného kuchyňského okna a naslouchala. Říkal jsem ti, že ještě ne, ozval se James, hlas tichý, ale pevný. Ne, ještě nejsem připravený se vrátit. Potřebuju víc času. Nastalo ticho, pak dodal. Jo, vím, o co jde, ale myslel jsem to vážně, zvládnu to. Aně se rozbušilo srdce. Ten hlas byl nepochybně jeho, klidný, ale napjatý. Mluvil dokonalou americkou angličtinou, ale slova se vůbec nehodila k bezstarostnému toulavému opraváři, kterého dosud poznala. Naklonila se blíž a nahlédla za záclonu. James stál na druhém konci zahrady, zády k ní, telefon u ucha, ne ten starý popraskaný, co vždycky nechával na kuchyňské lince. Tohle bylo elegantní černé zařízení, které ještě nikdy neviděla. Když hovor skončil, schoval telefon do vnitřní kapsy kabátu. Anna vyšla ven. Zajímavý hovor. James se pomalu otočil, zaskočený. Ano, neslyšel jsem tě. To je mi jasné, odsekla chladně, ruce skřížené na hrudi. S kým jsi mluvil? Zamrkal. To byl jen nelži. Mezi nimi se rozhostilo ticho napjaté jako struna. Nakonec si James povzdechl a promnul zátylek. Je to složité. Její oči se zúžily. To není odpověď. Nemůžu to vysvětlit. Ne teď. Proč? Vyštěkla. Protože nejsi tím, za koho se vydáváš, protože používáš druhý telefon, který si celou dobu schovával. Odvrátil pohled. To jsem si myslela, zašeptala. Ano, poslouchej. Ne, přerušila ho. Pustila jsem tě do svého domu, do svého života. Důvěřovala jsem ti. O to jsem nikdy nestál, řekl tiše. Říkal jsem ti, že jsem jen na cestě. A přesto tu pořád předstíráš, že jsi jen nějaký chlap s rozbitou minulostí a dobrým srdcem. V jeho tváři se něco změnilo, v očích mu na okamžik probleskla bolest. Myslíš, že tě podvádím? Já už nevím, co si mám myslet, odpověděla, protože je očividné, že tě vůbec neznám. Udělal krok k ní. Dej mi čas, prosím. Čas na co, aby ses v noci vypařil, zavolal tomu, komu jsi volal a oznámil, že je hotovo? Ano, já... Chci, abys odešel, řekla rozechvělým hlasem. Dneska? James zůstal stát jako přimražený, jako by chtěl ještě něco říct, ale pak jen přikývl. Rozumím. Bez dalšího slova prošel kolem ní dveřmi penzionu a zamířil po schodech nahoru, aby si zbalil věci.
Anna se za ním nedívala, ale když uslyšela tiché cvaknutí vchodových dveří, které se za ním zavřely naposledy, znělo to hlasitěji než jakákoliv bouře. Dny po Jamesově odchodu se táhly déle než všechny bouře, které kdy Anna zažila. V penzionu bylo zase ticho, až příliš ticho. Chybělo mu jeho pobrukování, falešný zpěv v kuchyni, zvláštní smích, který z ní dokázal vyloudit, aniž by se o to snažil. Všechno působilo prázdně. Ale hrdost jí nedovolila couvnout. Rozhodla se a nechtěla být tou, která své rozhodnutí zpochybní. Pak přišlo ráno, kdy se všechno změnilo. Začalo jako každé jiné. Vůně čerstvé kávy, tiché hučení topení a její otec, pan Lorenz, sedící na svém obvyklém místě u okna, popíjející čaj a sledující vlny. Anna mu nalévala druhý šálek, když to uslyšela. Ostrý, sípavý nádech. Pak mu ruka sklouzla ze stolu. Tati? Pokusil se promluvit, ale slova zněla nesrozumitelně. Oči se mu protočily. Tati! Vykřikla. Šálek čaje se roztříštil o podlahu, když k němu přiběhla. Jeho tělo bylo bezvládné, dech měl mělký a nepravidelný. Zmocnila se jí panika, když se ho snažila zvednout, aby z něj dostala nějakou reakci. Nehýbal se. S roztřesenými prsty hledala mobil, ale v tom zmatku jí vyklouzl z ruky a zaskřípal pod pult. Pomoc! Někdo, prosím! Vykřikla. Prosím, někdo! A pak tam byl. James, který vtrhl dovnitř jako vlastní bouře, promočený deštěm s planoucíma očima, padl na kolena vedle jejího otce a během vteřiny pochopil, co se děje. Má mrtvici, řekl naléhavě James. Zavolej záchranku hned teď. Anna zůstala stát jako přimražená. Můj telefon. Spadl mi. James už ale vytahoval svůj z kapsy, jednou rukou vytáčel záchrannou službu a druhou začal s masáží srdce. Zůstaňte se mnou, pane, řekl klidně, když začal stlačovat hrudník. Teď to nevzdávejte. Anna na něj zírala v šoku, slzy jí tekly po tvářích. Měl být pryč, ale nikdy doopravdy neodešel. Klesla vedle něj, chytila otce za ruku a mezi vzliky šeptala modlitby. Prosím, nevezmi mi ho taky. Sanitka přijela za pár minut. Záchranáři převzali péči a Anna je následovala ven. Držela otce za ruku až do poslední chvíle, než ho naložili do vozu. James stál opodál, mlčky, s deštěm stékajícím z kabátu. Když sanitka zmizela za zatáčkou, Anna se k němu otočila. Oči měla zarudlé, hlas ochraptělý. Proč? Podíval se na ní tím tichým, klidným pohledem, který už znala. Proč se zvrátil? Zeptala se. Proč jsi tu vůbec byl? Nikdy jsem doopravdy neodešel, řekl tiše. Byl jsem na blízku, jen jsem potřeboval vědět, že jsi v pořádku. Zavrtěla hlavou zahlcená emocemi. Ale já ti řekla, abys odešel. Řekla jsem, vím, co jsi řekla, přerušil jí James jemně. Ale nemyslela si to tak. Ne úplně. A i kdybys to myslela vážně, stejně bych nedokázal zůstat pryč. Hlas se jí zlomil. Zachránil si mu život. James udělal krok blíž, pohledem hledal její oči. Protože je to tvůj otec. A ty? Ty pro mě nejsi jen někdo, s kým jsem žil. Nejsi jen nějaká hostinská v městečku, do kterého jsem náhodou zavítal. Tak kdo jsem? Zašeptala sotva slyšitelně. Zaváhal, pak s tichým přesvědčením řekl, jsi jediné místo, kde jsem se kdy cítil doma. Anna na něj zírala, dech se jí zadrhl. Po tvářích jí znovu stékaly slzy, tentokrát ale nebyly ze strachu. Udělala krok k němu, natáhla ruku a pevně jí sevřela v jeho. Nevím, kdo jsi, Jamesy, nevím, proč jsi lhal nebo co skrýváš, zašeptala. Ale vím, že jsi se nemusel vracet a přesto si to udělal. Jeho hlas nikdy doopravdy nezmizel. Ne tady uvnitř. Dotkl se hrudi a v tu chvíli mu Anna uvěřila. Ať už v sobě nesl jakékoliv tajemství, jeho srdce nikdy nelhalo. Dny po otcově kolapsu jí splývaly v mlze. Pan Lauron byl stabilizovaný, pomalu se zotavoval v nemocnici a Anna trávila většinu času u jeho lůžka. I když se starala o otce, myšlenky jí neustále utíkaly k Jamesovi. Zmizel tak náhle. Poté, co zachránil jejího otce, držel ji za ruku, říkal věci, které zněly tak opravdově, a pak byl zase pryč, beze slova. Tentokrát to bolelo ještě víc. Hledala ho v každém koutě vesnice, tiše prošla kolem kavárny, mariny, dokonce i pošty. Nic. Nikdo ho neviděl. Jakoby byl jen snem, kterému nikdy neměla dovolit, aby mu uvěřila. O 3 dny později ticho náhle prasklo. Začalo to zvukem, jaký Anna ve vesnici ještě neslyšela. Předením luxusního motoru, hlubokým a hladkým. Zvědaví místní vykukovali z oken, když před hostincem zastavila dlouhá černá limuzína. Vesničané se zbíhali jako můry ke světlu. Ve větru se nesly šepoty. Kdo to je? Nějaká slavná osobnost? To bude určitě nějaký bohatý Američan. Anna stála za recepčním pultem, když se dveře limuzíny otevřely. První vystoupil muž v elegantním šedém obleku a s naslouchátkem v uchu. Ochranka,
To bylo jasné. Pak vystoupil další muž v dokonale padnoucím tmavě modrém obleku, v ruce koženou složku. A potom James, ale ne ten James, kterého znala. Vystoupil z auta, jako by patřil do úplně jiného světa. Jeho tmavý oblek mu seděl jako ulitý. Boty se leskly. Vlasy měl zčesané dozadu. Každý jeho pohyb byl uhlazený, sebejistý. Pryč byly ošoupané džíny, klukovské úsměvy, skromné ruce, které opravovaly rozbité ploty. Tenhle muž byl silný, sebevědomý, cizí. Anna stála za pultem jako přimražená, dech se jí zadrhl někde mezi úžasem a zradou. James vykročil ke dveřím s klidnou jistotou, ochranka a asistent ho následovali jako stíny. Když vstoupil, zvonek nad dveřmi tiše zacinkal, zvláštně obyčejný zvuk uprostřed něčeho tak neskutečného. Na prahu se na okamžik zastavil, očima ji hledal. Když se jejich pohledy setkaly, v jeho tváři něco na okamžik problesklo. Ano, oslovil ji tiše, neodpověděla, nemohla, nohy měla jako z kamene. Venku vesničané šeptali jeden přes druhého. Proč jsi tady? Zeptala se nakonec, hlas chladný, ovládnutý. Přišel jsem ti to vysvětlit, odpověděl. Vysvětlit co? Vyhrkla. Že jsi mi lhal od chvíle, kdy jsme se poznali? Nikdy jsem ti nelhal, řekl jemně. Jen jsem ti neřekl úplně všechno, její smích byl suchý. To je totéž. Přistoupil blíž. Jmenuji se James Donovan. Moje rodina vlastní Donovan Media Group v New Yorku. Anna zamrkala, ohromená. Potřeboval jsem utéct, pokračoval. Od očekávání, politiky, obrazu, který musím udržovat. Chtěl jsem poznat svět bez kamer a asistentů, kteří mi pořád stojí za zády. Toužil jsem po něčem skutečném. Takže jsi zhrál na chudého cestovatele a skončil si v mém penzionu. Hlas se jí třásl potlačovanými emocemi. Ne, řekl, tohle jsem neplánoval. Opravdu jsem se ztratil. Měl jsem se sejít s kamarádem v Marseille a nastoupil jsem do špatného vlaku. Když jsem našel tuhle vesnici, připadala mi klidná. Chtěl jsem zůstat jen jednu noc. A místo toho si zůstal v mém domě, přerušila ho. Sdílel si se mnou stůl můj život, přikývl. Protože čím déle jsem tu byl, tím méně se mi chtělo odjet. Anna sklopila oči, ruce zaťaté v pěst. Nechal si mě věřit, že jsi někdo jiný. Otevřela jsem se ti, důvěřovala jsem ti. Vím, řekl rychle, a nikdy si to neodpustím. Podívala se na něj znovu. Ten muž v dokonalém obleku s dokonalým jménem stál na stejném místě, kde kdysi bosý. Promočený James klečel vedle jejího otce a zachránil mu život. Měl bys jít, zašeptala. Jamesovi stuhla čelist. Prosím, nech mě říct, co jsem přišel říct. Proč? Zeptala se. Abys utěšil své svědomí a vrátil se do svého penthouseu? Ne, odpověděl. Abych ti řekl, že na ničem z toho nezáleží. Ne na penězích, ne na jménu, ne na obleku. Jediné, co bylo skutečné, jsi byla ty. Dívala se na něj bez pohnutí. Nadechl se. Pořád jsem ten muž, co ti upekl banánový chléb se solí. Ten, co se nechal popíchat, když se snažil opravit tvé růžové keře. Ten, co naslouchal tvému mlčení a čekal, až mi začneš věřit. Mezi nimi se rozhostilo ticho. Pak Anna tiše řekla. Lhal si tím, co si neřekl, a to bolí víc než jakákoliv vyslovená lež. James přikývl, hlas téměř zlomený. Vím. Položil na pult malou obálku. Tohle je listina, řekl a převedl část vlastnictví penzionu jen na její jméno. Žádné podmínky, žádné díky, jen ochrana, kdyby si ji někdy potřebovala. Nedotkla se jí, otočil se ke dveřím, ramena těžká, a když vyšel ven, šeptání se vrátilo. Anna stála za sklem a sledovala ho, jak odchází, zatímco se jí svět točil před očima. Nevrátil se jako tulák, vrátil se jako král, ale muž, do kterého se zamilovala, byl vždycky prostě James a ona si nebyla jistá, po které verzi se jí stýská víc. Uběhl týden od chvíle, kdy limuzína zmizela po staré dlážděné cestě. Týden, co James znovu opustil penzion, ale tentokrát to nebylo ticho, co vyplňovalo aniny dny. Byl to hluk, hluk v hrudi, v myšlenkách, v srdci. Přehrávala si v hlavě každé jeho slovo, každý dotek, každý okamžik, který se zdál být skutečný. Ale byl? Nebo to všechno byla jen součást nějakého promyšleného představení muže, který měl všechno a přesto si vybral tvář někoho, kdo nemá nic. Slunce právě začínalo klesat pod vlny, když se vrátila do prázdné jídelny. V penzionu bylo opět ticho. V tuhle roční dobu bylo hostů málo a její otec se stále zotavoval v nemocnici. Bolest v hrudi odpovídala klidu kolem ní, dokud se nerozezněl zvonek nad dveřmi. Ostrým pohybem se otočila a tam stál James. Žádný bodyguard, žádná limuzína, žádný značkový oblek, jen James. Lehce pomačkaná košile, známé boty a oči plné něčeho syrového a nechráněného. Dívala se na něj.
Vrátil ses. Musel jsem. Neměl bys tu být? Vím, řekl tiše, ale musel jsem to zkusit ještě jednou. Přistoupil blíž a v rukou držel ošoupanou koženou složku. Tentokrát jsem přinesl pravdu. Celou. Žádné masky, žádné schované telefony. Položil ji jemně na pult. To je můj spis, moje občanka, rodinné záznamy, všechno. Můžeš si to přečíst, můžeš si to ověřit, ale nic z toho nebude mít smysl, pokud nepochopíš jednu věc. Složila ruce na prsou, když se jí zadíval do očí. Pohled pevný. Nikdy jsem tě nechtěl oklamat, jen jsem potřeboval jsem být někým bez titulu, aspoň jednou, abych byl viděn bez tíhy bohatství nebo očekávání. Ty jsi mi to dala, podívala ses na mě a viděla si muže, ne značku. Zavrtěla hlavou, těžce hledajíc slova, a přesto si mě nechal zamilovat se do někoho, kdo vlastně neexistoval. Ne, řekl tiše a přistoupil ještě blíž. Ten, kdo držel tvého otce za ruku, kdo upekl nejhorší banánový chléb ve Francii, kdo čekal v dešti jen proto, aby se ujistil, že jsi v bezpečí. Ten muž byl vždycky skutečný. Aně se pootevřely rty, ale slova nepřišla. James se zhluboka nadechl, sáhl do kapsy a vytáhl malou sametovou krabičku bez označení. Klesl na jedno koleno, Aně se zatajil dech. Nenabízím ti Donovanova média, nenabízím ti své příjmení, své bohatství ani svůj svět, řekl. Nabízím ti ty nejhorší části sebe, ty vystrašené, ty potlučené, ty, které nikdy nebyly na titulních stránkách. Chci tě milovat tím nejchudším srdcem, jaké mám, protože jen tahle verze mě ti kdy opravdu patřila. V očích se jí zaleskly slzy. Mám všechno, ano, zašeptal. Ale nic z toho nemá smysl bez tebe. Ty jsi jediná, díky komu jsem se kdy cítil jako člověk. Zakryla si ústa dlaní, přemožená emocemi. Nevím, jak ti znovu věřit, přiznala rozechvělými rty. James zvedl prsten. Nebyl okázalý, nebyl obrovský, prostě jednoduchý. Upřímný. Tak nevěř titulkům, nevšimej si peněz, věř tomuhle. Položil si ruku na srdce. Jediná část mě, která nikdy nelhala. V místnosti zavládlo dlouhé ticho. Pak Anna pomalu vykročila vpřed. Nevzala si prsten, vzala ho za ruku. Banánový chléb pořád nesnáším, zašeptala. James se rozesmál se slzami v očích. Už nikdy péct nebudu. A v tom tichém, trochu křivém penzionu u moře se slaným vzduchem a láskou v tichu přikývla. Neřekla ano slovy, řekla ho odpuštěním. A to bylo všechno. O rok později vypadal penzion u moře jako vystřižený z pohádky. Bílé růže se pnuly po mřížích, stuhy se třepotaly v mořském vánku a v korunách stromů lemujících zahradu se mihotala světýlka. Trávník byl plný hostů. Přátelé z vesnice, zaměstnanci nadace Donovanových, dokonce i pár tváří z druhého konce oceánu. Všichni se sešli, aby byli svědky lásky, která vzdorovala okolnostem, postavení i tajemství. Ale žádná velkolepá katedrála by nemohla znamenat víc, protože tohle nebylo jen místo. Bylo to místo, kde dívka s unavenýma očima a opatrným srdcem otevřela dveře cizinci v dešti. Místo, kde se James poprvé naučil spravovat rozbité okenice a nevědomky i rozbitou duši. A dnes to bylo místo, kde si slíbí navždy. Anna stála před zrcadlem ve svém malém pokoji v patře. Ve stejném pokoji, ve kterém vyrůstala. V tom, o kterém si kdysi myslela, že ho nikdy neopustí. Její šaty byly jednoduché, z krémové krajky s jemnou vlečkou, vlasy měla volně stažené dozadu, přichycené jedinou perlovou sponkou. V odrazu se jí v očích třpitily slzy. Nesnažila se je zastavit. Dole čekal James. Žádné sako, žádný smoking, žádné titulky, jen čistě bílá košile s rozhalenkou a měkké tmavě modré sako. Ruce měl klidné, ale srdce mu bušilo stejně jako tehdy, když se na něj poprvé podívala bez předsudků. Obřad byl krátký, ale slavnostní. Anna šla po zahradní cestičce sama, bosá v trávě. Nemusela ji nikdo vést. Našla samu sebe dávno předtím, než našla Jamese. Když stáli před oddávajícím, ruku v ruce, nikoho nezajímala příjmení ani majetky. Viděli muže a ženu, kteří byli kdysi cizinci, pak přáteli a nakonec jeden druhému útočištěm. Když přišel čas na sliby, James ji jemně vzal za ruku. Přijel jsem sem, abych zmizel, řekl. A místo toho jsem našel jediného člověka, který mě opravdu viděl, i když jsem na to nebyl připravený. Anna se usmála, slzy jí stékaly po tvářích. A já, odpověděla, jsem si kolem sebe postavila zdi tak vysoké, že jsem myslela, že je nikdo nepřekoná. Ale ty si je nepřelézal. Čekal si tiše a trpělivě, dokud jsem nebyla připravená otevřít dveře.
Když byla slova vyřčena a prsteny vyměněny, zahradou se rozlehl tichý potlesk a James jí políbil tak, jako by už nemusel nic dokazovat a přitom měl všechno, co chránit. Tu noc pod hvězdnatou oblohou stál James vedle ní v zahradě. Chci ti něco ukázat, řekl. Zavedli ji na okraj pozemku, kde penzion sousedil s útesy. Tam, na nově připevněné dřevěné ceduli stálo projekt útočiště, přímořské útočiště pro rodiny v nouzi. Anna tiše zalapala po dechu. Převedl jsem ten pozemek, řekl James. Celé panství, teď je tvoje. Můžeš z něj vytvořit cokoliv, co ti přinese klid. Myslela jsem, že to tu miluješ takové, jaké to je, zašeptala. Miluju to kvůli tomu, co mi to dalo, odpověděl. Teď je čas, aby to dalo něco i ostatním. Anna se k němu otočila, zcela dojatá. Jak to, že vždycky přesně víš, co moje srdce potřebuje? James k ní přistoupil blíž, vzal její tvář do dlaní a opřel si čelo o její. Myslela jsi, že jsem jen ztracený poutník, zamumlal. S úsměvem přes slzy odpověděla, byl jsi. Jemně jí políbil a pak jí zašeptal na kůži, ale ty jsi byla ta, která mě přivedla domů. Děkujeme, že jste s námi byli na této nezapomenutelné cestě. Od deštivé noci před skromným hostincem až po svatbu pod hvězdami nám příběh Jamese a Anny připomíná, že láska se nehledá v bohatství ani postavení, ale v tichých chvílích, upřímných srdcích a odvaze zůstat, i když by bylo snazší odejít. Pokud se vás tento příběh dotkl, vykouzlil vám úsměv na tváři nebo vám snad vehnal slzu do oka, zvažte prosím podporu dalších podobných příběhů kliknutím na tlačítko odběru a nezapomeňte si zapnout upozornění, abyste nepřišli o další příběh, který vám možná změní den nebo i celý život. V Soul Stirring Stories věříme, že někdy jediný příběh dokáže uzdravit srdce, jediný okamžik může přepsat celý život. A láska, když je skutečná, vždycky stojí za to čekat. Do příště věřte na druhé šance. Mějte srdce otevřené a pamatujte, že ty nejmocnější příběhy si vás najdou právě tehdy, když to nejméně čekáte. Toto jsou Soul Stirring Stories, místo, kde každý příběh šeptá přímo k vašemu srdci.